Čau. Omlouvám se, je tady trochu pokryt. Zahra, vítejte u dalšího dílu. Tentokrát to není náš bývalý kamoš, ale tento. No. Tak, je to taky youtuber, řekni svůj. To. A má ta... se na 8 tebe, aby jen tak. A tak vás pod 3 dnů najprve Eliten, který natočím. A má milion informaček, jo? Tak si dávajte pozor. No, tak, tady mu dám. Asi jste... Omlouváme se za malej křík, ale to už si řekla. Takže tady vidíte takový plody. Ty to nech. Tak, takový plody, vidíte. Ano, zdraví náš i fanoušci. Tak, takže trochu toho natrháme. Tady můžeš vidět z toho teda. Tak? Tady můžete vidět. Ale co udělám? Natlačíš jen na barák. Na barák. Tak. Pěkná rebelovina. Dá by se... Potřebujeme ještě, pojď. Jdem toho natrhat trošku. Pak to jdeme házet na barák. To se... Tak konec. Čau.